Další 4 tipy, jak ve fitku nepůsobit jako úplný začátečník. Nenech si je uniknout. Tip číslo 5. Vezmi si na sebe čistý oblečení, ve kterém se budeš cítit fajn a bude se ti v něm dobře cvičit. Asi bych nechodil do fitka v riflích nebo v košili. Oblečení pravidelně per. Nikdo nepotřebuje cítit, že v něm cvičíš už celý týden. Tip číslo 6. Vždycky po sobě ukliď. Pomůcky dávej tam, kam patří. Nikdy nenechávej naložený kotouče a případně otři použité vybavení. Tip číslo 7. Nezabírej stroje zbytečně dlouho. Nikdo nemá rád, když musí čekat, zatímco ty tam jen sedíš a scrolluješ TikTok nebo používáš 4 páry jednoruček najednou. Tip číslo 8. Neboj se zeptat, když nebudeš vědět, jak se nějaký stroj používá, nebo když budeš potřebovat spotnout. Spousta lidí z fitness komunity je moc fajn a určitě ti ráda pomůže. Pokud si i tak nejseš jistý, tak se neboj oslovit trenéra. Správný trenér ti bude vždycky oporou a všechno ti trpělivě ukáže. Jako třeba já, Honza trenér, fitness s úsměvem. Tak zas příště, ahoj.